Česká televize uvádí cyklus autorských esejů Americké století očima Olivera Stona. The source of all our mistakes is fear. Out of fear, great nations have been acting like cornered beasts, thinking only of survival. Every nation, in every region, now has a decision to make. Either you are with us, or you are with the terrorists. Pro většinu Američanů byly útoky z 11. září 2001 hroznou tragédií. George Bushovi a Dicku Cheneymu navíc poskytli příležitost uskutečnit program, na kterém jejich neokonzervativní spojenci pracovali celá desetiletí. Ve zprávě projektu pro nové americké století z konce 90. let, nazvané Rekonstrukce americké obrany, se uvádí. Proces transformace bude zřejmě dlouhý, pokud ho neurychlí nějaká katastrofická událost, typu napadení Pearl Harboru. Kapitola 10. Věk teroru. Al-Káida jim takovou katastrofu poskytla. Několik minut po útoku se Bushův tým vrhl do akce. Protože Bush byl právě na Floridě, zastoupili ho viceprezident Cheney a jeho právní poradce David Eddington. Tvrdili, že prezident jako vrchní velitel ozbrojených sil může v době války jednat prakticky bez jakýchkoliv právních omezení. Už 12. září měl Bush v hledáčku jiný cíl než Bin Ládinovu skupinu v Afghánistánu. Po návratu do Washingtonu vydal protiteroristickému šéfovi Richardu Clarkovi pokyn. Zjistěte, jestli je do toho nějak zapletený Saddam. Jestli v tom má prsty Irák, hned mi to ohlaste. Jaká byla reakce ministra obrany Donalda Rumsfelda a jeho asistenta Paula Wolfowitze? Když jsme mluvili o bombardování infrastruktury Al-Kaidi v Afghánistánu, Donald Rumsfeld řekl, tam žádné pořádné cíle nejsou, udělejme nálet na Irák. Namítli jsme, že Irák s tím nemá co dělat. Ale moc nás neposlouchal. Donald Rumsfeld už 11. září nařídil vypracovat plány úderů proti Iráku. Nešetřete je, řekl, ať dostanou co proto. Po několika dnech na společném zasedání kongresu Bush oznámil, že Spojené státy zahajují globální válku. Od tohoto dne bude každá země poskytující úkryt nebo podporu teroristům Spojenými státy považována za nepřátelský režim. V Americe bylo rychle zatčeno 1800 mužů a dalších 8000, převážně muslimů, bylo předvedeno k výslechu. Bush nechal v kongresu bleskově schválit takzvaný Patriot Act. Senátoři neměli čas si zákon přečíst, natož o něm diskutovat. Protihlasoval pouze senátor za Wisconsin Russ Feingold. Ochrana naší svobody je jedním z hlavních důvodů, proč jsme byli vtaženi do války proti terorismu. A tento boj prohrajeme bez jediného výstřelu, pokud obětujeme svobody amerického lidu. Bush udržoval rozhodnutí Bílého domu v bezprecedentní tajnosti. V roce 2002 povolil Národní bezpečnostní agentuře odposlouchávat a monitorovat e-maily amerických občanů bez soudního příkazu. Oči a uši do všech pokojů. To bylo v rozporu s legislativou schválenou v roce 1978 v reakci na zneužívání zpravodajských služeb v předchozích desetiletích. Administrativa začala veřejnost bombardovat neustálými výzvami k ostražitosti a zavedla pětibarevnou škálu teroristických poplachů. Systém byl čas od času politicky manipulován Rumsfeldem a ministrem spravedlnosti Johnem Ashcroftem. Zřejmě kvůli tomu také v roce 2005 odstoupil Tom Ridge. Během 4 let narostl seznam potenciálních cílů teroristického útoku ze 160 na 300 tisíc. Překvapivě nejvíc se jich nacházelo v Indianě, kde jich bylo do roku 2006 vytipováno 8600. Do národní databáze byly zařazeny zookoutky, cukrárny, stánky s popcornem a se zmrzlinou a průvod ke dni mul ve městě Columbia v Tennessee. Absurdita doby eskalovala. Na prahu druhé světové války Franklin Roosevelt varoval. Válka stojí peníze, to znamená daně, dluhopisy a daně.
musí se omezit luxus a další zbytečné věci. Bush místo toho snížil daně bohatým a Američanům sdělil: létejte a navštěvujte krásná místa Ameriky. Vezměte rodinu a užívejte si života. Ironií osudu to byl právě veterán studené války Zbigněv Břežinský, kdo ho v roce 2007 ostře odsoudil. 5 let téměř neustálého vymývání mozku. Kde je americký vůdce připravený říct, dost bylo hysterie, zastavte tu paranoju? Že v budoucnu zřejmě dojde k nějakému útoku, se nedá popřít. Chovejme se však rozumně. Buďme věrní tradicím. Opakovaně zdůrazňoval, že terorismus je taktika, nikoli v ideologie, a že vyhlašovat válku taktice naprosto nedává smysl. Musíme zabránit teroru. Vyzývám všechny země, aby udělali, co je v jejich silách, pro zastavení vrahů. Děkuji. A teď sledujte ten odpal. Nejvíce však tíhu Bushova globálního tažení pocítili v zahraničí. Necelý měsíc po teroristických útocích Spojené státy vpadly do Afghánistánu, aby zničili část islámských fanatiků, které o 2 desetiletí dříve sami pomáhali vyzbrojit a vycvičit proti Rusům. Kritici války později poukázali na fakt, že mezi 19 únosci z 11. září nebyl žádný Afghánec a kvůli neschopnosti amerického vedení Usáma bin Ládin a další šéfové Al-Káidy počátkem prosince unikli do Pákistánu. Místo nich CIA v Afghánistánu a okolních zemích zajistila tisíce podezřelých. Ačkoliv Spojené státy vždy považovaly humánní zacházení se zajatci za znak vlastní morální nadřazenosti, Bushova administrativa označila vězně jako nelegální nepřátelské bojovníky, na které se podle její interpretace nevztahovaly ženevské konvence z roku 1949. Po kritice zahraničních vlád Bush ustoupil v otázce podezřelých talibánců, ale odmítl změnit postoj vůči bojovníkům Al-Káidy. Řekl tehdy: je mi jedno, co říkají právníci. My jim prostě nakopeme zadek. Neznámý počet zadržených byl převezen do tajných věznic v Thajsku, Polsku, Rumunsku a Maroku, kde byli vystaveni mučení a dalším drsným metodám výslechu. Stovky dalších byly uvězněny na americké námořní základně v kubánském Guantanámu. V květnu 2003 zde bylo drženo zhruba 680 mužů ve věku od 13 do 98 let. Američtí vojáci přitom zadrželi pouhých 5% z nich. Víc než 80% bylo zajato a předáno, často za peněžitou odměnu, afgánskými milicemi a lovci lidí z obou stran afgánsko-pákistánské hranice. Vládní zdroje ukazují, že jen 8% bylo bojovníky Al-Káidy. 600 vězňů bylo propuštěno, 6 odsouzeno a 9 zemřelo, většinou následkem sebevraždy. V roce 2012 v Guantanámu zůstávalo 166 mužů z více než 20 zemí. Bushova administrativa dala CIA zelenou při použití 10 nových výslechových metod, které zúročily desítky let zkušeností zahraničních spojenců s mučením. V únoru 2004 oznámil generálmajor Antonio Teguba, že během svého vyšetřování zjistil četné případy otevřeně sadistického a svévolného týrání vězňů v irácké věznici Abu Ghraib. O tom, že se současná administrativa dopustila válečných zločinů, už není pochyb. Arthur Schlesinger mladší, bývalý asistent prezidenta Kennedyho, řekl, že mučení vězňů je nejradikálnější změna v respektování právního řádu v amerických dějinách. Pověst Spojených států ve světě dosud nepoškodilo nic takovým způsobem jako tyto praktiky. Ačkoliv se bezpečnostní situace v Afghánistánu v průběhu příštích 7 let zhoršila a americká vojenská přítomnost tam vzrostla z 2500 na 30 000 vojáků, Bushe tato země příliš nezajímala. Pozornost soustředil na svržení dávného protivníka svého otce, Saddáma Husajna. Důkazy ze zpravodajských zdrojů, tajná komunikace a výpovědi zadržených osob odhalují, že Saddám Husajn podporuje a chrání teroristy, včetně členů Al-Káidy.
Stejně jako Bill Casey v 80. letech a Lyndon Johnson ve Vietnamu, použil i Bush falešné informace. Není pochyb o tom, že irácký vůdce je špatný člověk. Konec konců nasadil plyn proti vlastním lidem. Víme, že vyvíjí zbraně hromadného ničení. Inspektoři OSN pečlivě prohledali místa označená CIA a nic nenašli. Bush však dál trval na svém. Britská vláda zjistila, že se Saddam Hussein nedávno v Africe pokoušel koupit značné množství uranu. Redaktorovi Bobu Woodwardovi Bush řekl: Nevím, proč bych se měl někomu zpovídat. Nikomu žádné vysvětlení nedlužím. Slova na sebe brala nové významy a naplňovala Orwellovu věštbu o dvojí mluvě z románu 1984. Nejdřív ukradnou slova a potom i jejich význam. Objevila se spojení jako osa zla, válka proti teroru, výměna režimu, simulované tonutí, preventivní válka. Zabití civilisté se staly civilními ztrátami a únosy CIA mimořádným vydáním podezřelých. Výraz vlast se stal součástí názvu nové federální agentury, která je stejně obrovská a spletitá jako Pentagon. Francouzský filozof Voltaire v 18. století poznamenal: Ti, kdo vás přimějí věřit absurditě, vás donutí i páchat ohavnosti. Mediální masáž nabírala obrátky. Koncem roku 2001 byl do kin uveden film Černý jestřáb sestřelen, oslavující americké hrdinství a techniku v Somálsku 90. let. Díky technice získali videohry na věrnosti. V televizi se začaly stále častěji objevovat bizarní reality show. Jeno, kmen rozhodl. Válečné bubny duněly naplno. Televize MSNBC v majetku společnosti General Electric zrušila 3 týdny před invazí populární pořad Phila Donahuea. Vedení se obávalo, že by mohl poskytnout zázemí liberální protiválečné agendě v době, kdy naši konkurenti mávají vlajkou při každé příležitosti. CNN, Fox News a NBC oslovili 75 penzionovaných generálů a důstojníků. Později se ukázalo, že téměř všichni pracovali pro vojenské dodavatele. Úředníci z Pentagonu jim předkládali materiály vykreslující Irák jako naléhavou hrozbu. Stejně postupovali i celostátní noviny a časopisy, včetně listu New York Times. Bushův blízký spolupracovník řekl novináři Ronu Susskindovi, že ho vidí jako realistu, ale ve světě to teď chodí jinak. Jsme impérium a vytváříme si vlastní realitu. Když Francie, Německo a Rusko s většinou Rady bezpečnosti OSN odmítli podpořit americkou pozici, Bush se rozlítil a Rumsfeld se nechal slyšet. Evropou stále myslíte jen Francii a Německo? Podle mě to je stará Evropa. Kongresová jídelna přejmenovala francouzské hranolky na hranolky svobody ve stejném duchu, jak se za první světové války německé kysané zelí změnilo v zelí svobody. V červnu 2002 nastínil Bush novou strategii v projevu ke kadetům na West Pointu. Musíme přenést boj na území nepřítele, narušit jeho plány a předejít největším hrozbám dřív, než vyvstanou. Spojené státy měly v plánu preventivně svrhnout každou vládu, o níž by usoudili, že ohrožuje jejich bezpečnost. Cheney prohlásil: Pokud je jen 1% šance, že pákistánští vědci pomáhají Al-Kájdě při vývoji jaderné zbraně, musíme to z pohledu naší reakce brát jako jistotu. Ve světě, do něhož jsme vstoupili, lze zajistit bezpečí pouze prostřednictvím činů. A tato země konat bude. Na Bushově seznamu potenciálních cílů skončilo 60 zemí. Sám přitom vyzýval k morálnímu tažení. Tvrdil, že Spojené státy musí bránit svobodu a spravedlnost, protože tyto principy jsou správné a platí pro všechny lidi na celém světě. Morální pravda je stejná.
bez ohledu na kulturu, dobu a místo. Bylo to smělé prohlášení americké nadřazenosti. Bruce Bartlett, který sloužil pod Reaganem i Bushem starším, to vysvětloval jinak. George Bush má v otázce Al-Kaidy a islámských fundamentalistů tak jasno, protože s nimi má jedno společné. Také věří, že plní boží poslání. Víra je založena na přesvědčení o pravdě, pro kterou neexistují empirické důkazy. Můj pocit klidu pramení z vědomí toho, že biblické buď vůle tvá je mi životní normou. Počátkem října 2002 oprávnil kongres prezidenta vstoupit do války s Irákem dle vlastního uvážení a za použití prostředků, které uzná za vhodné. Usnesení dalo Irák do přímé spojitosti s Al-Kaidou. Ruku pro něj zvedli i senátoři John Kerry a Hillary Clintonová. Oběma se to později vymstilo. Ne všichni se však nechali oklamat. Eskalace války a její rozšíření naší národní bezpečnosti nijak nepomůže. Naopak nás vystaví většímu riziku. Útočištěm teroristů Irák až dosud nebyl. Opakuji, Irák, Saddáma Husajna a Al-Kaidu nic nespojuje a americký lid by měl znát pravdu. Ve světě se zvedla vlna odporu. V Římě protestovali 3 miliony lidí, v Londýně milion a v New Yorku stovky tisíc. Časopis Time v průzkumu oslovil několik set tisíc Evropanů. 84% z nich si myslelo, že největší hrozbou pro mír jsou Spojené státy. Bush vyslal ministra zahraničí Colina Paula, nejrespektovanějšího člena své vlády, aby válku obhájil v OSN. Řekl mu tehdy: možná vám uvěří. Saddám Hussein je odhodlán získat atomovou bombu. Paul mluvil 75 minut. Během ostudného výstupu prezentoval nepravdivé informace. Sám ho později označil za nešťastný bod své kariéry. Projev však náležitě zapůsobil na americké veřejné mínění. Podpora válce stoupla z 50 na 63%. List Washington Post prohlásil předložené důkazy za nezvratné. Spojené státy i bez mandátu Rady bezpečnosti nezadržitelně směřovaly k válce. Pravda však byla ještě temnější. Irák byl pro Bushe pouhý předkrm. Neokonzervativci si už brousili zuby na hlavní chod. Pentagon se připravoval na pětileté tažení proti celkem 7 zemím. Po Iráku měla přijít na řadu Sýrie, Libanon, Libie, Somálsko, Súdán a to nejlepší na závěr – Irán. Měla to být válka, která by přetvořila svět. Začaly se množit zmínky o velmocenských choutkách. Titulek na obálce nedělní přílohy listu New York Times z 5. ledna 2003 zněl: Americké impérium, zvykněte si na to. Bush byl zjevně mužem smělých vizí. V mládí se u něj projevovaly sklony k desperátství. Nyní se coby prezident ocitl za hranicí mezinárodního práva. Osmiletá válka skončila debaklem, přesně jak předpověděli její kritici. Irácká společnost byla rozvrácena. Náklady i počty obětí rostly na všech stranách. Přesto se Bushovi s apelem na vroucí vlastenectví podařilo v roce 2004 podruhé obhájit prezidentský mandát. Když v roce 2008 Bush opouštěl úřad s nejmenší popularitou od dob Harryho Trumana, měl za sebou dvě nezvládnuté války a federální pomoc New Orleansu poničenému hurikánem Katrina. V očích veřejnosti se však nejvíce provinil zanedbáním ekonomiky, která se v roce 2008 téměř zhroutila. To také otevřelo dveře do Bílého domu demokratům. Jeho nástupce, 47letý Barack Hussein Obama, dítě černého keňského otce a bílé matky z Kansasu, vychovaný v Indonésii a na Havaji, sebou přinesl naději na změnu. Jeho slova a chování potvrzovaly, že Amerika má i jinou tvář. Ústavní, lidskou, globální a ekologickou. Obama se silně vyjadřoval proti válce v Iráku. To, co mi vadí, je hloupá válka.
S podporou množství malých internetových přispěvatelů se mu podařilo v primárkách zaskočit protežovanou kandidátku demokratů Hillary Clintonovou. Ve finále se pak utkal s vietnamským veteránem Johnem McCainem. Obama měl vítr v zádech. Od 30. let minulého století nepanoval ve společnosti tak intenzivní hněv vůči Wall Streetu a válkám, které země vedla. Potom však došlo k nečekanému zvratu. Obama jako první kandidát za uplynulých 30 let odmítl využít k financování kampaně veřejné fondy a spolehl se výhradně na sponzory. Získal tak dvakrát víc peněz než McCain, který zvolil opačnou možnost. Obama se diskrétně obrátil na velké hráče z Wall Streetu, jako jsou J.P. Morgan, Goldman Sachs, Citigroup, General Electric, vojenské dodavatele a počítačové giganty. Farmaceutické společnosti přehodnotily letitou podporu republikánů a Obamovi přispěli třikrát víc než McCainovi. Z Obamových přívrženců si stěžoval jen málo kdo. Jeho vítězství bylo přivítáno po celém světě. Zrodila se nová Amerika. Ačkoliv si Obama od konzervativců vysloužil nálepku socialisty, jednoznačným vítězem voleb se stal Wall Street. Obama přivedl zpět tým ekonomů, kteří už za Clintona pracovali na deregulaci hospodářství. List New York Times je nazval Rubinovým souhvězdím. Většinou totiž šlo o žáky Roberta Rubina, nejmocnějšího ministra financí poslední doby. Poté, co několik velkých finančních ústavů, pojišťoven a hypotéčních bank svými velkolepými inovacemi na poli investic a spekulací způsobilo globální ekonomickou krizi, tyto společnosti prorokovaly kolaps světového hospodářství, pokud by měly zkrachovat. S úlevou pak přijali vládní pomoc v hodnotě 700 miliard dolarů. Bankám byly navíc sníženy úrokové sazby na nulu. Spochybňovat správnost těchto záchranných opatření se tehdy považovalo téměř za vlastizradu. Našli se však i tací, kteří byli toho názoru, že by nebylo od věci ponechat finanční subjekty vlastnímu osudu a konfrontovat je se skutečnou tržní hodnotou jejich toxických aktiv. Veřejnost volala po pomstě. V zákulisí probíhala jednání jako vystřižená z filmu Franka Capry. Sedíte si tu s doutníky a přemýšlíte, jak pohřbít myšlenku, která učinila miliony lidí o trochu šťastnější. Ze všech koutů země jich sem přijeli tisíce autobusy, vlaky, starými kraxnami nebo přišli pěšky, aby dál předali kousek vlastní zkušenosti. Jsem jenom moula a vím to, ale spoustu věcí začínám chápat. Lidi jako vy tu byli vždycky. Když nedokážete slušný nápad sami vyždímat do poslední kapky, tak ho raději zašlapete do země. Jste jako psi, co nemůžete sežrat, to zahrabete. Bývalý předseda rady guvernérů Paul Volcker naléhal na Obamu, aby zakročil. Teď, když mají obnaženou hruď, máte příležitost proklát jim srdce kopím. Tihle chlápci z Wall Streetu roky obchodují jenom z dluhy. K tomu však nedošlo. Pomoc byla protlačena panikařícím kongresem. Ministerstvo financí nevzneslo žádné požadavky, aby bankéři poskytli peníze na nové půjčky podnikům či veřejnosti, případně aby si zkrátili vlastní bonusy. Nežádalo ani, aby ztráty vstřebali akcionáři a majitelé dluhopisů. Pomoc tak financovali daňoví poplatníci sami. Nejvíce tak ztratili dělníci, penzisté, majitelé domů, drobní podnikatelé, studenti s půjčkami a ti, kteří v rámci strukturálních změn přišli o práci, mezi nimi nejvíce Afroameričané. Mnohým na neurčito unikl příslovečný americký sen připojit se ke střední třídě. Možnosti proniknout do vyšší vrstvy padly. Zatímco bankéři, pro ně se ujali nelichotivé přezdívky z dob velké hospodářské krize, hovořili o dobrovolných restrikcích, sami po dva roky pobírali rekordní finanční odměny. Zatímco špičkoví manažeři v Británii a Kanadě v roce 2010 pobírali 20-násobek a v Japonsku 11-násobek průměrného platu, ve Spojených státech to bylo 343krát tolik.
Počet miliardářů se zvýšil z 13 v roce 1985 na 450 v roce 2008. Minimální denní mzda přitom 10 let stagnovala na úrovni $5.15. Míra chudoby byla nejvyšší od 60. let. Čisté jmění průměrné americké rodiny kleslo o téměř 40% ze $126,000 v roce 2007 na 77 tisíc o 3 roky později. Roku 2011 vlastnilo procento nejbohatších lidí více majetku než spodních 90%. Ze hněvu mas se sformovalo hnutí Okupujte Wall Street. Podobné protesty Amerika od 30. let minulého století nezažila. Pravicové hnutí Tea Party vyjadřovalo jiný druh nespokojenosti. Podněcovaly ji nátlakové skupiny jako Američané za prosperitu, z velké části financované miliardáři bratry Kochovými. Naše zmatená veřejnost netušila, koho vinit za přetrvávající ekonomické útrapy a ve volbách v polovině funkčního období dopřála drtivé vítězství republikánům. Situaci v zemi to však příliš nepomohlo. Obama, který nastoupil do úřadu za ohromného jásotu, kráčel nad propastí. Vyhýbal se fatálním chybám, ale sliby o naději a změně se mu plnit nedařilo. Během kampaně v roce 2008 sliboval, že prubířskými kameny jeho prezidentství budou transparentnost a vláda práva. Ve své funkci se však odmítal vzdát rozšířených pravomocí uzurpovaných Bushovou administrativou. My, pasivní občané, jsme mezitím dál trpěli nedůstojné prohlídky na letištích, nechávali se odposlouchávat a platili nové a nové bezpečnostní programy. Obama nemínil riskovat. Obával se, že kdyby polevil ve zvýšené ostražitosti, jediný teroristický incident by vyvolal vlnu mediální hysterie a republikánského obviňování, které by ho mohly stát úřad. Nenapadlo vás, že by jedno volební období mohlo stačit? V tom mám poměrně jasno. Raději bych byl opravdu dobrým prezidentem po dobu jednoho období, než průměrným po dvě. Namísto boje za transparentnost se podle mne Obama stal efektivním vykonavatelem doktríny národní bezpečnosti. Stejně jako Bush se opakovaně odvolával na státní tajemství v procesech projednávajících případy mučení, únosů a odposlechů. Zablokoval právo nepřátelských bojovníků na rychlé předvedení k soudu, zachoval vojenské komise a schválil zabití amerických občanů v Jemenu obviněných z vazeb na Al-Káidu. Zastánce lidských práv šokoval, když překonal svého předchůdce a začal stíhat reportéry a informátory z řad státních zaměstnanců podle zákona o špionáži z doby první světové války. Za 92 let podle něj byli obžalováni 3 lidé. Obama inicioval hned 6 nových případů. Většina obviněných přitom tvrdila, že odhalili nezákonné aktivity vlády. Největší rozruch vyvolal Bradley Manning. Analytik vojenské rozvědky v Iráku poskytl víc než 260 tisíc tajných diplomatických kabelogramů, vojenských zpráv a videí neziskové mediální společnosti WikiLeaks. Odhalení amerických válečných zločinů v Iráku a Afghánistánu spolu s podporou diktátorských režimů v oblasti se stala významným katalyzátorem povstání tzv. Arabského jara v Egyptě, Tunisu, Jemenu, Libii a Bahrajnu. Obamově administrativě se však podařilo provoz WikiLeaks podstatně omezit a jejímu spoluzakladateli začalo hrozit trestní stíhání. Tyto akce vyslaly jasný vzkaz. Páchejte válečné zločiny jako Bush a Cheney a nic se vám nestane. Ale když je odhalíte, riskujete kariéru a vysoké pokuty nebo skončíte na dlouhá léta ve vězení. Jeden z předních obhájců nových norem chování a šéf právního oddělení Bushovy kanceláře Jack Goldsmith ujistil Cheneyho a ostatní znepokojené neokonzervativce v článku, kde napsal: Obama je jako Nixon v Číně. Změny, které učinil, z dlouhodobého hlediska Bushův program ještě posílí. Byl to nový svět stínů. V roce 2010 zveřejnil list Washington Post projekt Přísně tajná Amerika. Prověrku na stupeň přísně tajné mělo téměř 1,5 milionu lidí.
existovalo víc než 3000 vládních a soukromých bezpečnostních agentur. Národní bezpečnostní agentura každý den zachytila a uložila 1,7 miliardy e-mailů, textových zpráv a hovorů. Tuto vpravdě radikální proměnu našeho světa podle mne nejlépe popsal politický komentátor a ústavní právník Glenn Greenwald. Stěžejní záruka západní spravedlnosti od dob Magny Charty byla kodifikována ve Spojených státech 5. dodatkem ústavy. Žádný člověk nebude zbaven života, svobody nebo majetku bez řádného soudního procesu. K tomu lze připojit i 4. dodatek ústavy. Právo na soukromí a ochranu před neoprávněnými prohlídkami a konfiskacemi. Bez řádného procesu a práva na soukromí jsme prakticky vydáni státu na milost. A to všechno se děje ve jménu zastavení neúměrně zveličené hrozby terorismu. V zahraniční politice postupoval Obama na pohled rozumněji než Bush. Zřekl se jednostranných a preventivních akcí, které tolik pobouřily světové mínění. V úsilí o dosažení globální dominance se však od svého předchůdce příliš nelišil. V roce 2011 vyjádřil Bushův ředitel CIA generál Michael Hayden uspokojení nad kontinuitou mezi dvěma naprosto odlišnými prezidenty. Američané nalezli střední cestu a akceptují to, co dělá jejich vláda. Nazval to praktický konsenzus. Protože Obamovy zkušenosti v zahraničních záležitostech byly omezené, obklopil se dravými poradci. Mezi nimi byli ministr obrany Robert Gates, veterán z éry ředitele CIA 80. let Billa Caseyho, nebo ministryně zahraničních věcí Hillary Clintonová. V jednom ze svých prvních projevů představila vizi amerických dějin prosycených nepokrytým triumfalismem a ztrátou historické paměti. Spojené státy mohou, musí a budou plnit vůdčí úlohu i v novém století. Třetí světová válka, již se mnozí obávali, nepřišla. Miliony lidí se zbavili chudoby a poprvé využili svá lidská práva. Toto všechno jsou přínosy globální architektury, budované v průběhu mnoha let americkými vůdci z obou politických stran. Dnes už se stěží zeptáme milionů lidí zabitých v průběhu desetiletí amerického vměšování. Co by na to asi řekli občané Hirošimy a Nagasaki, Filipín, Střední Ameriky, Řecka, Íránu, Brazílie, Kuby, Konga, Indonésie, Vietnamu, Kambodži, Laosu, Chile, východního Timoru, Iráku a Afghánistánu. V souvislosti s konfliktem v Afghánistánu, který Obama nazýval válkou z nutnosti, prezident poprvé zaváhal, když byl v roce 2009 požádán o vyslání dodatečných jednotek. Jeho vojenský poradce mu řekl: "Nevím, jak byste se mohl teď vzepřít." Tím myslel, že by mohlo velení armády na protest odstoupit. Ředitel CIA Leon Panetta mu řekl: "Žádný demokratický prezident nemůže jít proti doporučení armády, obzvlášť když o něj sám požádal. Udělejte, co říkají." V rozhodujícím okamžiku Obama neprokázal stejnou odvahu jako John Kennedy. V prosinci oznámil navýšení počtu vojáků na téměř 100 000. Stejný počet mužů do Afghánistánu vyslali Sověti během své katastrofální invaze. Během projevu ve West Pointu, kde tuto zprávu oznámil, připomněl kadetům, že Spojené státy tuto zemi napadly, protože poskytla útočiště Al-Kájdě. Opomenul však zmínit, že většina příprav na 11. září proběhla nikoliv v Afghánistánu, ale v bytech v Německu a ve Španělsku a v pilotních školách v USA. Nezaznělo ani to, že převážná část členů Al-Kájdy se přesunula na území amerického spojence do Pákistánu. Podle mne přízračné bylo také to, že ještě tentýž měsíc dostal prezident vedoucí dvě války Nobelovu cenu míru. Když svět vyslechl Obamovu obhajobu amerického jednání, význam ceny poklesl stejně, jako když ji o 36 let dřív obdržel Henry Kissinger. Jsem přesvědčen, že Spojené státy musí dál dodržovat stanovená pravidla vedení války. Tím se lišíme od těch, proti kterým bojujeme.
Obama se obával, že v Afghánistánu uvízne podobně jako Johnson ve Vietnamu. To, co zaostalí, chudí a převážně negramotní Afgánci potřebovali, byly ekonomická pomoc, vzdělání a sociální reformy. Spojené státy v roce 2011 utratily 110 miliard dolarů na vojenské programy, ale jen pouhé 2 miliardy šly na udržitelný rozvoj. Stejně jako ve Vietnamu se i v tomto případě silně rozrostla korupce. Zesílila také nedůvěra mezi NATO a afgánskými spojenci. Afgánský prezident Hamid Karzáí oznámil, že podpoří Pákistán v případě, že by vstoupil do války se Spojenými státy. V roce 2012 se počet napadení amerických jednotek afgánskými vojáky a policisty zvýšil natolik, že obě síly musely být odděleny. Mezitím se v prosinci 2011 demoralizované americké jednotky stáhly z Iráku. 4500 vojáků se už domů nevrátilo. Víc než 32 tisíc jich utrpělo zranění. Počet iráckých obětí se odhaduje od 150 tisíc přes milion. Další 2 miliony Iráčanů uprchlo ze země. Svržením Husajna hlásícího se k sunnickému islámu Spojené státy učinili z nového, převážně šíjického Iráku, cenného spojence Íránu, který tak z války vyšel jako největší vítěz. Bushovi úředníci odhadovali náklady na válku v Iráku na 50 až 60 miliard dolarů. Rumsfeld označil cokoliv nad 100 miliard za nesmysl. Když Bush v roce 2008 opouštěl úřad, utratili Spojené státy za válku 1,7 miliardy, a to bez zahrnuté dlouhodobé péče o veterány. Ekonomové předpokládají, že celkové výdaje dlouhodobě dosáhnou 3 bilionů. Obama vojáky po návratu domů přivítal na základně Fort Bragg v Severní Karolíně. Necháváme za sebou suverénní, stabilní a soběstačný Irák. Na rozdíl od impérií minulosti, nepřinášíme tyto oběti kvůli teritoriu nebo zdrojům. Ale protože je to správné. Pamatujte si, že jste součástí nepřerušené linie hrdinů sahající 200 století zpátky. Po vzoru vašich předků jste se zasloužili o spravedlnost pro ty, kteří nás napadli 11. září. Bushova lež o spojitosti mezi Irákem a strůjci útoků z roku 2001 byla tak znovu potvrzena. Krátce na to Irákem otřásla nová vlna sebevražedných pumových útoků. Země se dodnes potácí na pokraji občanské války. Mezi nejhlasitější kritiky obou válek patřili starostové velkých měst. V červnu 2011 na konferenci v Baltimoru vyzvali administrativu, aby použila peníze ušetřené za válku k obnově amerických měst. Starosta Los Angeles prohlásil. To, že stavíme mosty v Bagdádu a Kandaháru, a ne v Baltimoru a Kansas City, se vzpírá zdravému rozumu. Jediný světlý moment v tíživé atmosféře neúspěchu zahraničních misí přišel v květnu 2011. Jednotka zvláštních sil amerického námořnictva při nočním přeshraničním výpadu zabila Usámu bin Ládina, který se ukrýval v domě poblíže pákistánské vojenské akademie. Akce, během níž členové komanda teroristu exemplárně zprovodili ze světa a jeho tělo schodili do moře, vyvolala ve Spojených státech vlnu euforie. Na ní se svezl i Obama, který si vysloužil kredit efektivního válečného prezidenta, nelitujícího času ani prostředků k dopadení nepřítele. Přestože byl podle mne spíše vlkem v rouše beránčím. Během boje Usámu bin Ládina zabili a zajistili jeho tělo. Ve slavném filmu bylo dokonce naznačeno, že k dopadení teroristy přispěly i informace získané mučením. Ve skutečnosti se ho podařilo lokalizovat zásluhou běžné policejní a zpravodajské práce. Za Boha a vlast. Geronimo zabit v akci. Americká schopnost sebelásky opět naplno rozkvetla. Neproběhly žádné plamenné diskuze o tom, jestli nebylo lepší zraněného Bin Ládina převést do vězení ve Spojených státech a demaskovat ho před soudem podobně jako nacistické zločince v norimberském procesu.
Soud byl však to poslední, o co většina Američanů stála. Ti, kdo akceptovali mučení, mohli tolerovat i samozvanou spravedlnost. Kdo tedy byl skutečným vítězem? Po bilionech dolarů utracených ve dvou válkách, statisících mrtvých po celém světě, nekonečném tažení proti terorismu, ztrátě občanských svobod a důvěry v úřad prezidenta, doprovázené těsně odvráceným hospodářským kolapsem, by mohl nezúčastněný pozorovatel konstatovat, že Spojené státy dosáhly Pyrrhova vítězství. Ztráty vysoce převážely nad ziskem. Bin Laden byl mrtev. Dosáhl však mnohem víc, než o čem kdy snil. Vyprovokoval největší a nejmocnější impérium v dějinách, aby odhalilo svou pravou povahu. A jako u čaroděje ze země Oz, to nebyl příjemný pohled. Kdo jste? Jsem velký a mocný čaroděj ze země Oz. Bin Laden si mučednictvím v očích svých následovníků pojistil místo v učebnicích dějepisu, co by ten, kdo oslabil a možná i pomohl zničit starý světový řád. Podle některých provedl totéž, co Hannibal a Attila římskému mýtu, Robespierre staré Francii, Lenin carskému Rusku nebo dokonce Hitler britskému impériu, jež dospělo ke svému konci těsně po něm. Bin Laden byl pryč. Co měly Spojené státy dělat dál? Stále pod vlivem svých vnitřních démonů se plně zaměřili na Čínu. Nedůvěry vůči Rusku se nikdy zcela nezbavili. A na seznamu regionálních hrozeb zůstaly Irán, Severní Korea a Venezuela. Obama také hledal účinnější a finančně méně náročné formy vedení války. V roce 2012 oznámil 14% snížení síly pěšího vojska, kompenzované vyšším důrazem na vesmír a kyberprostor. Bezpilotní letouny poprvé použité ve Vietnamu se po vyzbrojení řízenými střelami staly symbolem moderního pojetí boje a oblíbenou zbraní prezidenta, který začal osobně vybírat cíle pro jejich údery. Před 11. zářím vystupovaly Spojené státy proti mimosoudním likvidacím a ostře kritizovali Izrael za zásahy proti Palestincům. V roce 2012 však letectvo a CIA disponovali armádou 7000 dronů, nasazovaných převážně v Afghánistánu, Iráku a Pákistánu. Obama jejich použití rozšířil na Jemen, kde v roce 2009 operovalo na 300 ozbrojenců. V polovině roku 2012 jejich počet přesáhl tisícovku poté, co ustavičné americké nálety pobouřili místní obyvatele. Téhož roku Obama na seznam cílů přidal Kaddáfího libýské přívržence, islámské rebely na Filipínách a v Somálsku. Jsem si jistý, že dopady tohoto druhu válčení se teprve projeví. O počet civilních obětí těchto útoků vede vláda ostrý spor s několika organizacemi na ochranu lidských práv. Když se soudce zeptal atentátníka pákistánského původu, jak mohl riskovat smrt nevinných žen a dětí, obviněný odpověděl, že americké drony zabíjejí ženy a děti v Afghánistánu a Pákistánu úplně běžně. Do konce roku 2012 bezpilotní letouny zakoupilo více než 50 zemí, a to jak přátelských, tak nepřátelských vůči USA. Izrael, Rusko, Indie a Irán tvrdí, že zvládli výrobu ozbrojených verzí. Nejdynamičtěji se však rozvíjí program v Číně. Rozběhly se nové závody ve zbrojení. Bush pokračoval v Clintonem započatém rozšiřování základen NATO blíže k Rusku. Obama do Severoatlantické aliance dále přijal Albánii a Chorvatsko. Přestože bylo zrušeno 500 základen v Iráku, udržuje Obamova administrativa vedle 6000 zařízení na americké půdě téměř tisícovku dalších rozmístěných po celém světě. Podle Chalmersa Johnsona ze Stanfordské univerzity měly Spojené státy v roce 2007 vojenské zastoupení ve 151 ze 192 členských zemí OSN.
V roce 2008 vzniklo v Německu velitelství zodpovědné za působení stále většího amerického kontingentu v Africe. Jižní velitelství se sídlem v Miami bylo v roce 2010 reorganizováno s cílem zvýšit americkou vojenskou přítomnost v Latinské Americe. Rozšíření se týkalo sledovacích systémů i protidrogových a protipovstaleckých programů zaměřených na projevy radikálního populismu. Poprvé od druhé světové války byla reaktivována čtvrtá flotila. Námořnictvo má nyní k dispozici 10 úderných skupin, které brázdí světová moře. Americké námořnictvo. Globální strážce dobra. V roce 2011 pocházelo 78% zbraní prodaných ve světě ze Spojených států. Za Bushe se zdvojnásobily výdaje Pentagonu na 700 miliard dolarů. Ačkoliv není výše rozpočtu ministerstva obrany přesně známá, neziskové organizace odhadují, že v roce 2010 z 3bilionového státního rozpočtu na armádu, zpravodajské služby a národní bezpečnost putovalo 1,2 bilionu dolarů. Taková je cena za převahu na zemi, na moři, ve vzduchu, ve smíru a kyberprostoru. Na podzim 2011 hodila ministryně zahraničí rukavici Číně, když napsala: Válka v Iráku končí a Amerika začíná stahovat jednotky z Afghánistánu. Spojené státy se ocitly na klíčové křižovatce. To, co nazvala americkým tichomořským stoletím, prakticky znamenalo podstatné navýšení vojenské přítomnosti v asijsko-pacifickém regionu s cílem brzdit Čínu. Už od dob opiových válek v 19. století byla Čína opakovaně pokořena silnějšími protivníky. Británií, Japonskem, Ruskem. Se Spojenými státy uhrála počátkem 50. let v Koreji remízu. Čína je hrdá země. Druhá největší ekonomika na světě nahradila Spojené státy v roli hlavního obchodního partnera Asie. V roce 1996 však byli čínští vůdci opět ponížení během raketové krize v tajvanské úžině. Kvůli ochraně svých ekonomických zájmů a dopravních tras se proto rozhodli modernizovat armádu. V roce 2012 odhadl Pentagon čínské výdaje na 160 miliard dolarů. Vzhledem k mlčenlivosti čínského režimu není skutečná výše vojenského rozpočtu známá. Ačkoliv má Čína pouze jednu zahraniční základnu, její nekompromisní postup v otázce surovinově bohatých ostrovů ve východočínském a jihočínském moři eskaloval napětí u jejich regionálních sousedů. Politicky zaostalá komunistická vláda se za každou cenu snaží modernizovat a brutálně potlačuje jakýkoliv názor zpochybňující její vedoucí úlohu. Západní demokracie tuto politiku zavrhují, ale nebrání jim to s Čínou čile obchodovat. Mnohem závažnější však je, že asijská velmoc přitáhla hněv amerických konzervativců, vycházejících již z McCarthyho éry. Nová konfrontace se už připravuje. Spojené státy hledají v Asii nové spojence. Do roku 2017 chtějí reorganizovat námořní flotilu a rozmístit neviditelné bombardéry v těsné blízkosti Číny. Posílili vojenské svazky s Japonskem, Jižní Koreou, Tajvanem a Filipínami. Vyslali 2500 příslušníků námořní pěchoty do Austrálie. Číňany velmi rozhněvalo, když Obamova administrativa v letech 2010 a 2011 prodala Tajvanu zbraně za 12 miliard dolarů. Ameriku obvinili, že se je snaží obklíčit. Strach ze Spojených států by neměl být podceňován. Jak uvedl zesnulý konzervativní politolog Samuel Huntington v roce 1996, Západ nevyhrál válku kvalitou svých myšlenek, hodnot nebo náboženství, ale převahou v aplikaci organizovaného násilí. Lidé ze Západu na to často zapomínají, zatímco ostatní nikoliv. Pokrokoví odborníci na Čínu se obávají, že se Spojené státy opět pokoušejí zopakovat Trumanův scénář z roku 1946 na zbrzdění Sovětského svazu.
Situaci nahrává i podobný odpor Západu vůči čínské vnitřní politice. S americkými obligacemi v hodnotě bilionu dolarů však může Čína ohrozit ekonomiku Spojených států způsobem, jaký byl pro Sověty nedosažitelný. Historik Alfred McCoy nastínil možný vývoj, když napsal: Pentagon doufá, že bude už v roce 2020 nepřetržitě střežit celou zeměkouli prostřednictvím trojitého vesmírného štítu, sahajícího od stratosféry po exosféru, v jehož rámci budou operovat drony s chytrými střelami. Onen trojitý deštník by měl být schopen oslepit celou armádu vyřazením pozemní komunikace, avioniky a námořní navigace. McCoy však upozorňuje, že se iluze technologické neporazitelnosti a vševědoucnosti může vymstít. O tom se přesvědčilo Německo za druhé světové války a Amerika ve Vietnamu. McCoy také s tragickou ironií připomíná, že veto globální smrtonosnosti by mohlo vyvážit další ztrátu ekonomické síly. Osud Spojených států podle něj může být určen tím, co ve 100 let dlouhém cyklu nastane jako první. Vojenský debakl pramenící z iluze technologické suverenity nebo dostatečně silný nový režim, který by udržel americkou globální dominanci. Ale jak ukazuje populární filmová série Hvězdné války, země dominující světu svou technikou se brzy promění v tyranii. Vstaňte, příteli. A ta bude nenáviděna těmi, kteří jsou tyranizováni. Čína se možná stane prvním novým impériem, které povstane v tomto jaderném věku. Pokud by se však inspirovala u Británie nebo Spojených států, byla by to katastrofa. Chanský šovinismus by nebyl o nic lepší než americký pocit nadřazenosti. Politolog Joseph Nye poznamenal, že neschopnost integrovat sílící Německo a Japonsko do globálního systému 20. století vyústila ve dvě katastrofální světové války. Historie se nesmí opakovat. Číňané se musí vyhnout americkému příkladu a Spojené státy musí změnit kurz. Henry Wallace se obával následujícího. Kdyby se Spojené státy na vlně ekonomických a vojenských úspěchů nechovaly k Sovětům slušně, jak by se asi chovali Sověti v případě, že by se situace obrátila? K tomu sice nikdy nedošlo, ale podobné střetnutí by skončilo bez vítěze. Na závěr mojí historické exkurze se při zpětném pohledu na americké století nemůžu nezeptat. Jednali jsme moudře a lidsky vůči zbytku světa? Světa, kde několik stovek či tisíc nejbohatších osob vlastní víc majetku než 3 miliardy chudých? Měli jsme právo působit jako globální policie? Využili jsme svou moc pro dobro, porozumění a mír? Když pohlédneme do zrcadla, nestali jsme se anděli vlastního zoufalství? Nároky na vítězství ve druhé světové válce a obhajoba svržení atomových bomb na Japonsko položili základ mýtu o naší dominanci a státu národní bezpečnosti. Naše elity z něj těžily. Atomová bomba nám umožnila vyhrát. Protože jsme vyhráli, měli jsme pravdu. A protože jsme měli pravdu, jsme ti správní. Za těchto podmínek neexistuje jiná morálka než ta naše. Jak řekla ministryně zahraničí Madeleine Albrightová, musíme-li použít sílu, je to proto, že jsme Amerika, jsme nepostradatelní. Protože můžeme pohrozit jaderným arzenálem, jsou naše chyby odpuštěny a naše krutosti ospravedlněny jako dobře míněné odchylky. Ale dominance nevydrží věčně. V průběhu života lidí narozených před druhou světovou válkou padlo 5 impérií. Británie, Francie, Německo, Japonsko a Sovětský svaz. 3 další zanikly počátkem 20. století. Rusko, Rakousko-Uhersko a Otomanská říše. Z toho vyvozuji, že i naše nadvláda jednou skončí. Moudře jsme odolali pokušení stát se koloniální říší.
Většina Američanů by také popřela jakékoliv imperiální ambice. Možná proto tak lpíme na mýtu o americké výjimečnosti, benevolenci a štědrosti. V této smyšlené představě se možná skrývá naše spása. Naděje, že Spojené státy naplní vizi, která byla na dosah v roce 1944, kdy se Wallace téměř stal prezidentem. V roce 1953, když po nástupu nového prezidenta zemřel Stalin. V roce 1963 za Kennedyho a Chruščova. V roce 89 za Bushe a Gorbačova, nebo s příchodem Obamy v roce 2008. Dějiny se často ubírají neočekávaným směrem. Tyto okamžiky se budou v jiné formě opakovat. Budeme na ně připraveni? Na mysli mi vytanul telegram Franklina Roosevelta, který v poslední den svého života poslal Churchillovi. Sovětský problém bych co nejvíce minimalizoval. Tyto potíže se v jedné či druhé formě objevují každý den a většinou se urovnají. Uklidňovat vzniklé situace, nereagovat přehnaně, vidět svět očima našich protivníků. Tímto způsobem dokážeme sdílet potřeby dalších zemí se skutečnou empatií a soucitem. Víra v kolektivní vůli naší planety nám umožní přežít nadcházející období, ukončit nebezpečí jaderné zkázy a globálního oteplování. Dokážeme se oprostit od pocitu nadřazenosti a arogance? Dokážeme žádat Boha, aby žehnal i jiným zemím než Americe? Konzervativci a nacionalisté budou protestovat, ale jejich cesta se neosvědčila. Jedna mladá žena mi v 70. letech řekla, musíme tuto planetu feminizovat. Tehdy mi to přišlo zvláštní, ale nyní si uvědomuji, že v opravdové lásce je opravdová síla. Nalezněme cestu zpět a respektujme nikoli v zákony džungle, ale civilizace, které nás svedly dohromady. Odložme své rozdíly a uchovejme věci, na kterých záleží. Herodotus v 5. století před Kristem napsal, první dějiny byly sepsány jako záchrana před úpadkem a vzpomínka na to, čím lidé byli. Proto historie nepojednává pouze o krveprolitích a smrti, ale také o cti, úspěších, dobrotě, paměti a civilizaci. Cesta kupředu vede přes vzpomínky na minulost. Pak můžeme vyrazit a krůček za krůčkem dosáhnout až ke hvězdám. Naším nejzákladnějším a společným pojítkem je to, že obýváme tuto malou planetu. Všichni dýcháme stejný vzduch. Všichni pečujeme o budoucnost našich dětí. A všichni jsme smrtelní. České znění připravili v roli Olivera Stouna Jan Šťastný. Dále spolupracovali Zbyšek Horák, Jakub Hejdánek, Daniela Bartáková, Otakar Šprta, Jiří Hutečka, Jana Dobášová, Radim Štětina, Miloš Kostner, Daniel Macho, Pavel Fuchs a Martin Štol. Česká televize 2014.